Davide, já si říkám, jestli není čas na to... Můžu, jo, my jsme mohli. Podejte tam Davidovi mikrofon. David, my tři jsme z Prahy, vlastně čtyři jsme jako z Prahy. A David je z Trutnova, to je daleko. To jsou dvě hodiny jízdy a nejde to se... Odsaď je to blíž. Od vás je to blízko. Od vás je to blízko, ale z Prahy je to daleko. Od vás je to stejně daleko jako od nás. Takže na koncertech David je jako vzácný host s náma. A když přijde, když můžeme být spolu, tak recituje i nějaké verše svoje mezi písničkami. Ale tady jsme si říkali, že... Přece jenom nevěděli jsme, jak na to zareagujete, ale jednu jsme si připravili, ano. Nebo jednu si David připravil. Ale řekni to česky nejdřív. Tak to zkusíme. Jinak David, abych to ještě ho uvedl, David je autorem všech těch písní, textů, písní, co jsme tady dneska hráli a co budeme ještě hrát. David je náš vlastně člen kapely. Ale a textař prostě všech písniček. Dvorní textař. Dvorní. Nehrajeme, nemáme žádné jiné textaře. No tak Davide. Já jsem si jeden text, abyste tomu rozuměli o něco víc, nechal přeložit do polštiny. Ale já neumím vůbec polsky, tak zkuste mě omluvit, jo. Budu se hodně snažit. A dáme to teda melodramaticky? Jo, počkej. Liduna. Jako fakt, no, jo, já pod ní nemůžu hrát saxofonistku, ale... To jsme tak pak dáme nějakou písničku mezi tím. Já vím, ale pak je v programu. To pak dáme nějakou jinou. Dobře. My to hrajeme jako melodrama, to znamená, David recituje a my mu děláme atmosféru. Dítě podkrešlač. Melo, ano. Melo. No a tak... Jo, tu harmonii tam zahraje. Raz, dva, tři. Lalitky. Napisálem dla ciebie wiersz, Lidko. Ale mi się nie rimuje. Bo przecież nie jestem żadnym poetą, czy coś tam. Jestem dwarczelem. No jestem zdenerwowany przed tobą, Lidko. Serio jestem zdenerwowany jak spłoszona owca. Dżom mi kolana, peczeć mi się chce. Jesteś strasznie ładna, bez kitu ładna. Jesteś ładna jak owieczka. Serio ładna, Lidko. Bez kitu. Ale jeśli mnie nie chcesz, Lidko, to spoko. Całkiem spoko. Spoko. I tak jesteś dobra dla mnie. Bez kitu dobra. Po prostu jesteś łagodna dla mnie jak... Baránek. Serio dobrá, Lidko. Bez kytu. Ale jestli mě nechceš, Lidko, to spoko. Spoko. Bez kytu. Česky schválně, jestli to je... Thank you very much.